Čau, vítám vás u další, protože tady jsou v těchto takových krabicách schované čestky a v každé je něco, ale je to takový vyrovnaný. A tam po vesnici jsem jakoby schoval čest, takže už sobě survival. Tak a on si vybral. Dobrý, už tak vezmu. No. Víc, ale zase dává to neumře hned, jako to je. Tady. Někam utíká, no, ale není. Někam. To, pevní není, to. Nějaký skem. Nice. Tak tomu můžu dát štít. Já, aby to byl férový, dám mu štít a hlavu. I když to není moc. No, spíš mu dám. Tak. No jo. Snaž se. Kde? No, teď už mám. Pojď. To bude rychlovka. Vyjdu. Wow. Má tu sekeru vlastně, no, tak pojď. To je rychlovka. A jo, on ho asi už použil. Tak to byla rychlovka, kluci. No, tak. Napište do komentáře, jestli se vám to líbilo, bylo to rychle. Takže zase hodně čeká, že dejte like, odběr a čau.